No zdravíčko, exko moje, tak se na to vrneme, co vy na to? Dneska výjimečně nemám kávenkový mozek, dneska výjimečně mám burgerový mozek, protože podívejte, OK. U nás v KFC mají teďka, dejte mi chviličku, já to musím naštelovat. Uděláme recenzi, OK. Uděláme XCOM recenzi, protože Tygen je takový velký fanoušek burgeru, proč bych mu to odepřál? U nás teďka mají v KFC tady to, jo. Upřímně 5,5/10. Makaróny a sýr, makaróny se sýrem v burgeru zní poněkud netypické, ale upřímně to mě ani nevadí. A jsem velkým fanouškem syrový cibulky v burgeru, což je jako velký plus za to, že ještě červená, protože, OK, všichni víme, že na světě je několik univerzálních pravd. Jedna z nich je, že bílá cibule je lepší tepelně opracovaná, červená cibule je mnohem lepší syrová. A tady mají nakládanou bílou a mají tady syrovou červenou, což jako bonusový body za to. Upřímně makarony se sýrem přidávají tomu poněkud zajímavou konzistenci. Samozřejmě je to kuřecí KFC burger, pokud na to nejste, tak to je jedna věc. Asi mám radši normální hovězí, ale to je jedno. Můj problém. Mám rád barbecue omáčku. Tady se s tím strašně pletla, jo. Bylo to jako když jste ochutnali ten zbytek a měli jste takový příjemný pocit v puse, jako kdybyste si lehli na obláček. No a potom jste ochutnali tu barbecue omáčku a bylo to jako kdyby vám někdo na ten obláček nasypal hřebík, jo. Takže 5,5/10 nebylo to špatný. A chtěl jsem si místo toho dát takový ten vráp, ale pak jsem zjistil, že v něm jsou nakládaný okurky, jo. Což nejsou hřebíky, to jsou normálně kusy skla, jo. Takže tak? Bando, západní Afrika, co? A je to s nějaký to je, co? Známky tepla, 9 dnů kontakty odboje. OK, to nezní špatně. Zvýšit množství kontaktů by nebylo na škodu. My především potřebujeme, aby někdo napadnul konečně západní Afriku, jo, co si budeme povědat. OK, léčit ani nemusíme, si myslím. Kdyby na to došlo, nějaký tým se tady dohromady dá, ne, že ne? Takže, kontakt 9 dní. Energie Avengeru. Jak to poznám? To bych musel zase otravovat činovou, co? Slitiny 14 dnů, informace 12 dnů. Navazujeme kontakt, protože tam je Black Sighta, OK, to je něco, s čím bychom mohli pohnout. Je to 5 dnů, tím pádem, to je nejkratší. Tím pádem bychom to mohli odfláknout nejrychleji, co OK? Chili. Jednu máme už přístupnou. To nám dá nějaký jedový kraviny, ne, tohle z toho. Medicína na bojišti. Jeden nepříjemný, kdo by to byl čekal, obsahuje ale enzymy a tím můžeme zlepšit lékárničky, OK. Let's go. OK, omračování nepřátel na dálku. Refrakční pole. Umožňuje vybavenému vojákovi vstoupit do okamžitého utajení, jenom jednou a po aktivaci je odstraněno, takže prostě konzumovatelný předmět jednou použitelný, musíme pořád kupat nový a nový dokola, OK. Jako hele, ono moc vstoupit do utajení nezní zase úplně špatně kdykoliv. No, tak jo. Náváš kontakt se západní Afrikou. Použij Skaljack na Codex. Dokonči tady tu misi. Dokonči pitu avatara jako projekt stínový komory. To je tady. Musí být provedeny dříve. Než se pustíš do tohoto. OK, oni tady ale žádný nejsou? Protože jsem je už dokončil? Možná to je proto, že máme aktivní výzkum? Doufám, že XCOM se absolutně nerozpadá? Jo no. Jako tady to byla fakt obrovská lekce pro mě, jo. Říkám, 280 modů byla chyba, já to uznám bez ega, OK? Příště nainstaluju maximálně 250 a ani o mod víc. Tak vítejte, Indie, vítejte. Nový příjem, zásoby, sice nepotřebuju, ale nebudu se za ně zlobit. Hej, Sorezo a Black Wolf, vítejte zpátky. To znamená, vy jste přístupný. To s váma.
tam bude elitní gauner. Jmenuje se to první slzy, což jako v téhle kampani už nebudou první slzy. To budou tak 16. slzy, ale tohle asi nezní tak dramaticky. Nezlomný pláč, ok, teď se někam dostáváme. Okay. Jsem rád, že XCOM si moji kritiku vzal k srdci a okamžitě ji vyslyšel. A upřímně, tahle skvadra může nejspíš žít tak, jak je. Ok, nepotřebujeme Johna, protože máme Dionysose. Jo, ale Jaguar je zraněný a on byl s náma na tý minulý podzemní misi, co? Tím pádem. Možná dalšího pěchotníka? Nebo vyinkasovanou, ať máme mariňáka? Hele, Suarezová, chcete se vsadit, že nebudeme mít pro vás PCSko? Suarezová, hele, čím více věci mění, tím víc zůstávají při starým. Jsou to teda věci. OK, mariňák má slot na munici, to znamená, kde je ta, co měl Jaguar? Tady. Protože má slot specificky na munici, tak co jiného tam budeme spát než munici, že jo? S tím, že mariňák může střílet dvakrát za to, ty jo, vy se to taky pěkně schytala ženská na minulý misi, co? Mariňák může střílet dvakrát za misi, tím pádem může těma průraznýma nábojema střílet dvakrát. To upřímně není špatný. Jinak všechno může zůstat tak, jak je. S tím, že ženská, co dáme vám? Máme 4 granáty u Suarezovi. Máme flashbang mrazivej. EMP. Kouřák. Hej Kate, nechceš si vzít ten hezčí? Co? Ježiši, ta tvoje puška normálně se nevyjde ani na obrazovku. Hlaveň ti tam čouhá dole. Počkej, máme mi vůbec ten hezčí? Máme kulavý, jak se omlouvám, že plejte vám tvůj čas. Co ještě je novýho, viď? OK. Tím pádem. Ženská, co chci dát vám, to nemám nejmenší šajnu. Jako? OK. Neurální skener. Pokusí se hacknout neurální síť Adventu a získat přístup k informacím nepřítel poblíž vojáka. To je něco novýho, nebo to u Skalčeku bylo vždycky. Protože upřímně nemám nejmenší šajnu. Šenová, já vás ještě chvilku budu otravovat, jo. S dovolením, ženská, přál bych si vyrobit předměty. Dejte mě. Vypadá dobře, co? Dejte mě Mimic Beacon. Nedávejte mě žádný, Nedávejte mě žádný refrakční pole. OK, nějaký další upgrade se nám tady ukazujou. OK. No, to pak budeme muset opatrně projít a zjistit, co z toho chceme. Adventní prevle převlečení. OK. Jelikož tady to je squad vylepšení, tak to znamená, že to není předmět, ale že se to prostě aplikuje na celou jednotku, že jo? Takže prostě bychom měli být méně odhalitelnější. Tož upřímně nezní špatně. Hele, nebylo tady někde zkušebna, OK. Chce mi něco tady? Nemáme žádný spárky zatím. Nemáme žádný párky. Budeme hold o hledu. I když ty rukojetě šroubováku vypadá tak jako párkovitě a buštovitě, kdyby si někdo chtěl schlamsnout. Nemám. Jaké je v tomhle rozdíl? Nemám absolutní šajnu, teď jsem si všiml, že tady jsou dvě věci, co vypadají úplně stejně. To je jedno. Venkasovaná, já vám něco dám, jo. Nějak to společně vymyslíme, OK? Společnýma silama. Už ani nevím, jestli jsme šli do Austrálie, nebo... Ne. Šli jsme do Indie, protože ta se jmenuje Nezlomný pláč. To je ta ikoničtější. To je ta s tím lepším jménem. Vy dostanete mimický beacon. Protože upřímně, ta myšlenka, že na misi budeme mít dva mimický beacony, se mně líbí hodně. Defenzivní mina. Problém je, že tu minu můžeš dát jenom o jedno políčko vedle sebe, což jako není úplně dobrý. Tím pádem, nechceš molotov? Podpálíš nepřátelé. Můžeš jim zablokovat oblast, protože samozřejmě kde je oheň, tam se nikomu nechce jít. Jo, ale nemůžeš je vypalovat z granátometu. 1-3 poškození, pronikaj brněním. Dosah 3,
Když já budu úplně upřímnej, to nezní zas tak dobře. Jenská, pojďte si vzít nějaký kvér, okej? Okay? Vemte si něco, čím můžete pěkně střílet. Vy střílíte hodně jako mariňák, vemte si tuhle srandu, ať máte spoustu zásobníků. A velký ty zásobníky. A vydáme se na to? Takhle myslím, že by to klidně mohlo být, hele. Takhle s tím nemám nejmenší problém. Okej, nikdo nemá nějak extra... Jsem se ani nevšim, že Dionysus už potřebuje druhý řádek na ty perky, chlape, krojte se trošku. Ale, okej. Nikdo nemá extra množství bodů, takže nebudeme dokupovat žádný perky. I když u spousty vojáků byla spousta věcí navíc, která by se mě u nich líbila. Jako vždycky, jako dokoupit nějaký ten nízký profil, jo? Nebo tak to nebejvají špatný volby, čeče. Tak nezlomnej pláč, okej? Jako na ty informace o té misi, to psalo 9 nepřátel. Nevěřím tomu. Protože jednak, už jenom kvůli tomu, že vždycky, když člověk splní úkol na těch misích, tak často přijedou nějaký ty posily. Často hol ten adventní vrtulník sem jako zavítá a nechá nám tady nějaký dárečky. Takže, hele, nechce někdo motorovku? Black Wolfe, nechceš motorovku jako tvoji novou zbraň? Viděl jsem ji tady opřenou, koukej na ní. Můžeš být jako Ash Ketchup z Evil Death. Už tam jde. OK. Máme utajení? Máme skupinové utajení, let's go. Jo, no, už vidím, jak to budeme naskládaný za těma zatracenýma pařezama, čeče. To jsou zatracený vajíčka. To jsou zatracený adventáce, no tak jo. Ak si to nějak nastartujeme za ty pařezy, ono přece jenom to bude asi nejlepší krytí, co nám tady bude poskytnutý. Kate, já jsem tě poslal dopředu, ale ty máš nízký profil, u tebe to není problém. Ten si říkal, že u tebe bude pěkný mít tady plný krytí, ty s tou odstřelovačkou můžeš být pozadu. Ale ono přece jenom, když máš plný, nebo když máš nízký profil, a tím pádem jakýkoliv krytí je pro tebe plný, proč toho nevyužít? Ty jo, venka Sovaná, vy taky máte zdraví, co? OK. Jsem doufal, že spíš půjdete k nám, pánové. Jsem doufal, že nebudu muset tady kompromitovat naši pozici. A kor, že nebudu muset kupředu za váma, protože kdo ví, jaký svinstvo tam člověk najde, že jo? OK. Může být. OK. Může být. Stejně tak pro vás Sorezová. A vy se přesuňte tam, kde byl Sorezová, OK? Ona vám to tam hezky zahřála. Ak si tam dřepněte a Dionysus ten tady má pěkný pařez, no koukejte se na něj. Jako oni jsou všechny úplně stejný, jo, takže všechny jsou pěkný. Ne, nechci tvoji armovanou intervenci, OK? To je ta super hlídka, kterou máme jenom jednou za misi. Hello there. Pánové, kdybyste si to ale střelili směrem k nám, jo? Cool? Kdybyste si to střelili směrem k nám, taky bych se nezlobil, hele. Pojdu asi skočit do studny, nebo já nevím, co tam dělaj. Truhlici. Jako já se za něma klidně budu courat dál, jo, ale to neznamená, že by mě to bavilo. Ale, Pekorová, vy máte taky nízký profil, OK. Jako se nepojete do plného krytí. Cítím, že tyhle zítky se počítá jako plný, bych nečekal. Jako takhle, tahle mise není časovaná, takže tím pádem já nikam nespěchám. Ale to neznamená, že to není extrémně iritující, když... když oni ani nevědí, že existuju, ale přesto mě ty vojáci neposlouchají, OK? Jako tady ten pařez by se neměl počítat ani jako poloviční krytí, tady ten pařez by měl být upřímně čtvrteční krytí. Můžete si za něj vlíct jenom, když je zrovna čtvrtek. A tohle video možná vyjde ve čtvrtek, takže heleme se na to, jsou věci, co? Jako to, že jdete pořád ode mě dál a dál, je tak strašně iritující. Ale tak strašně moc. Kate, ty nemáš podepřenou pušku? Podepři si ji. OK, tvoje podepření pušky mělo hodně zajímavý efekt, teda. Ha. Tady někdo vidí doslova na kilometry daleko, co? No tak nejdřív se pojďme postarat o tyhle pitomce. Č-
40 critical, 50 na Mutona. 40. OK. Kde jste vy? Vy vidíte kulový, ženská. Protože vy máte tu průbojnou munici. Ta by byla hodně dobrá jako první zásah. Ubrat tomu idiotovi, co má... Jo. Protože kdyby vy jste to trefila, když vy trefíte těch 79, tak je po něm. Protože i když dáte jenom 7, tak to bude stačit na to, aby mu to vzalo všechno to zdraví za tím krytím. Což si myslím, že je dobrý úvodní tak, venkatesovaná. Vole! Dobře, byl to dobrý úvodní tah v teorii. Helene se, venka co se má, je tady pěkná jáma, do který vás asi brzo hodím, vole. Jako to je problém, no. Jako neměl by to být konec světa, jo, ale nebudu předstírat, že vám to extrémně nekomplikuje život teda. OK. Ukážíke, jak se to dělá. Co je mimochodem skvělý, že jsme tady utajení za těma vajíčkama, který se každou chvilkou vylíhnou a ty následný krysa lidi nám potom sežerou kotníky, jo. Hej, tak to že můžeš střílet dvakrát. Já si nestěžuju, ale... jsem mi tak mírně mystifikovaný. Takhle se to dělá, venkasovaná, hele. Člověče, koukněte na to, Kejdu udělá, Kejd se podívá do toho puškoledu, udělá blep a je to, hele. A jednou je po problémech. No, po tomhle problému taky mohlo být, že jo? Kdyby to jeden člen našeho týmu absolutně nezvoral. OK. Jako aspoň jste v krytí vůči němu, no. Absolutně netuším jak, ale dobře vám tak, hele. Black Wolf, kde seš? Tady. Budeme asi potřebovat totiž nějaký manévry, hele. Viděl bych to na manévry, čeče. Prosil bych si jeden run and gun. A jdeme řešit blundry tady venka testovaný. Stovka, 9 až... Never forget? Kde jsem to byl? ne u 11. září. Když trefíš za 9, tak to bude 5, 9, OK. 10, 11, i když trefíš za 11, nebude to stačit. Dáš ale kritický zásah, takže by to teoreticky mělo stačit. OK. OK, jako vzít mu jedním zásahem 5bodový brnění a k tomu ještě 13 bodů zdraví, to je s dovolením šílený. Pekorová, přál bych si... OK, Pekorová dá oslepovací protokol. Ona na ní dá flashbang. A tím pádem, jelikož to máme pod kontrolou a flashbangneme ho, není jediný důvod, proč si z něj tak trošku nevystřelit. Suarezová! Heleme se na to! OK, nevadí. Já jsem upřímně nečekal, že ani jedna z nich trefí, jo. Takže já si nestěžuju, já jsem naopak příjemně překopenej. Ale někdo to venkasovatený musí ukázat, jak to tady je, no. Jak ironický, že ten chlápek už stojí na té hromadě těch koster. Jako ono je dost dobře možný, že se příští tak pohne, jo, takže na nich neumře, ale... Jak ironický. Ironie je, když hoří hasičský auto. OK. No nazdar. A ty jsi mě teda chyběl. V momentě, co se spawnul, tak počítač začal vrčet, protože musel renderovat tvůj vohyzný ksicht. O to je, co vyvolený utrpí poškození se teleportuje. Extrémně otravný. Může vyvolat kopytníka adventu. Extrémně otravný. Odhalí ukryté jednotky. Je mě to absolutně ukradený. Regeneruje ztracené zdraví. Extrémně otravný. Tomuto vyvolenému je způsobený výšený poškození z výbuchu. Suarezová. A templáři. Cunninghamová, vy tady nejste, no. Co se dá dělat? Jako takhle, já chápu, že mít drznácký kec je cool, ale měl by se mít i potom, co jsem zabil tvýho bráchu a ségru? Já ti nevím, víš? Trošku jako přečti si situaci, víš, chlape? Já ti nechci říkat, co máš dělat. OK. To beru, stejně bysme aktivovali brzo, takže to mě nevadí. Navíc pokud ten elitní Muton je napůl mrtvý a je to jenom skupinka těchto dvou blbců, tak jako proč ne, no? Pokud budou tenhle tak střílet, tak bych si měl problém, naštěstí ne. OK.
Black Wolf má bleskový reflexy, ten nám to vyběhne. A vyběhne nám to někam... Já bych to potřeboval vyběhnout sem. Protože já potřebuji, aby Black Wolf flankoval toho adventiáka. OK. Mluvil jsem o tom, jak je ironický, že ten adventiák stojí na hromadě kostí, když ho tam chystám usmrtit za chvilku. Hodlám poslat Black Wolfa na úplně tu stejnou hromadu kostí. Doufám, že se mě to nevymstí. OK, tam mi ne. Druhá už nemá garanci, že mi ne. Druhá jenom má sníženou šanci, že trefí. Možná ji ani neaktivuje. Nevadí. Já to miluju. 115 na kritický zásah. Není to šílený? OK, a to nás nechává s jednou hlídkou. Druhý bleskový reflexy nebudou, co? Takže se holtý hlídky budeme muset zbavit jinýma taktikama. 50, OK. Na to, že je v plném krytí a na to, jaká dálka to je, tak jako solidní. Když jako všechny šance jsou 50%, jo, protože buď to trefíte, nebo netrefíte. A na to není zase žádná raketová věda, co si budeme povídat. OK. Venga to Sovana! Čeče! Na takovýhle šance já rozumím, věříte? Jako takhle, mutovní eliťák, ona by bylo ideální, kdyby ona střílela na něj, protože ona má tu průraznou munici, ale ona prostě nevidí, jo. Tak ona se prostě nerozkrájí. Ideálně bychom se chtěli zbavit, jo, z jednoho prostého důvodu. Ten elitní muton bude mít granáty. Sorezová, vy byste mu odsaď mohla vyhodit ten strom do luftu, aby Kate měla krásný výstřel. Stojí za to ten granát. Venkasovaná, ona má taky granát, OK, máme jich 5. To by neměl být konec světa. Jo, protože nerád bych nechával toho Mutona naživu. Když ještě ten vyvolený imbecil si bude dělat, co se mu zachce. Jako, jestli to ten strom nerozbije, tak budeme mít problém. Vole. Příroda, co pro mě kdy udělala? Vole. To je blindsight? Jo. Vole, OK. Jako můžeme tam lupnout další, jo, ale to už upřímně ochotný nejsem. Bojový protokol by byl, ona může, ona na něj nevidí. Jako Kate, ty bys musela trefit za 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ty bys buď to musela trefit 35% crit, a nebo 50%, ale ještě potom z těch 50 by to muselo být za těch 10, aby se zabila. Kdokoliv jiný ho pak může dorazit, ale aby se o něj postarala čistě ty, tak bychom potřebovali tyhle šance. Tak prosím. OK, aspoň se zničila krytí, hele, OK, to popravdě není špatný, let's go. Teď jenom musíme najít někoho, kdo ho vidí. Dionysos, kulový. OK, ale on tím granátem přišel v ohlídku, OK, to je jedna věc, co jsem nevzal v potách. 94, na to už slyším. Snad na to slyší i Dionysos. Zjevně nemá se sluchem nejmenší problémy. 49, OK. Hej! Jenom vystřílíme ty zbývající tahy. Kolik by udělal bojový protokol? 4, OK, vyřešeno. Vyřešeno, hotovka. Jo, protože byl jsem totálně připravený nechat toho Vipera žít. Napáchal by nějakou škodu, nebylo by to katastrofický. Když ale můžeme garantovaně zabít. Bylo by poněkud stupidní tak neučinit. Pekorová na té MP5C nemá nabíjení zadarmo a to mě trápí, protože v tom má jenom 3 dávky. No, jak se pochlup, no. No, jako co já s tím, no. Tak se o ně nějak postarám, no. Mám z toho radost? Ne. Nadělám s tím něco? Ne.
Gracial Kate, hele, ta s tím nadělá hodně. Problém se teprve vyskytnul a problém už je z části vyřešen. Pekorová! OK. Duchovní trhlina? Tak tomu říkám, když mám průjem. Pokud nemůžu útočit tenhle tak, tak mě jsou úplně ukradený. A tím pádem vyřešeno, jo. Tím pádem tady ty pitomci nejsou jediný problém. Kate, si přiběhne sem. Uvidíme, asi bude příští tak nabíjet zadarmo, ale třeba budeme mít prostor a nebude to ani potřeba. Tvoje pistole je 4 až 7. Ty bohužel ale vidíš jenom to jedno, co? To nevadí. Tak nás ho zbav. Ten kód je tak cool, bože. OK. A on rozbil ty vajíčka, tak aspoň víme, že se nám z toho nevěle nějaká krysalidní omeleta. Black Wolf, ten má velký zásobníky, ten by klidně mohl. Přemýšlím, jak moc rozumná pozice tohle je. Vzhledem k tomu, že ten blbeček je někde tady. Ale nevím, jestli by se mu chtělo běžet až do téhle liny, aby nás dostal z boku. OK. A myslím, že klidně bez problémů by mohl Black Wolf. Jo, ono 16, bože! Ona to tu kapacitu v zásobníku má, u něj to nebude problém, si myslím. OK, tohle nebyla dobrá pozice. Protože teďka už jsme víceméně v té stejné léně, kde je ten blbec. OK. To znamená, Dionysos, pojď sem, nespust prosím skupinku. OK, to není tak úplně skupinka, ale taky z toho nemám radost, OK? Kate, ty máš ještě tah? Nemáš, viď? To znamená, že nemáme kouřový granát. To znamená, že to bude úplně jednoduchý, Pekorová ti dá pomocný protokol, jo? Protože to je víceméně... Vole. OK. Protože to je víceméně osobní flashbang. Dokonce ani ne osobní, kdyby kolem něj někdo stál, tak se aplikuje na ně. Koukám podle té zóny. Pro všechny jednotky, no. A je to plus 20, což pokud se nepletuje úplně stejně, kolik přidává kouřový granát. OK. No, na tohle bude dobrá venkasovaná, no, protože ta bude ignorovat to brnění a to udělá jenom prprr a bude po něm. Takže, vypůjdete sem. Pokud odsaď uvidíte tu věž, tak prostě potřepnete. Neuvidíte, OK. Tak bych to viděl na hlídku. Vigilová, Suarezová. Jako kam s váma, co? Tady se bojím, že budeme strašně moc v té lajně. Já vás sem dám, ale nebudete hlídkovat, ale potřepnete, dobře. Máte jeden bod brnění, vy byste měla přežít, vy toho zdraví máte také jak sraček, ale odsaď pocaď. Bude absolutně, netuším, co to je, taktická analýza. OK. Ejo, ona tady v tom ani není krytí, takže Dionysos, poslouchej. Ty musíš jít proto, koukej, ale tady to bude tvůj tah, OK? Ty půjdeš proto. OK, proč ne? Spíš jsem doufal v nějaký PCSko pro Suarezovou. A zase zalezeš okamžitě zpátky, OK? To je tvůj tah. Kate, ty si nabij. A poslouchej, ty, když si opřeš pušku, tak bys měla vidět tu věž. Ale věž nevidí tebe, a tak se nám to líbí. OK? Solidní. Jako není to hodně poškození, ale bylo to přes brnění. A navíc to byla bezpečná rána, kde ta věž nás prostě nevidí a přesto pak nejde. Pekorová si definitivně nabije. Tam to, jak nemá nabíjení zadarmo, mě extrémně znervozňuje. Jo, protože Pekorová má 3 dávky v samopalu a nemá nabíjení zadarmo. Když ta venka cestovaná má 12 milionů zásobníků a ještě má 3 zadarmo, což je šílený. Vy budete taky nabíjet, ale. A budete hlídkovat. Black Wolf si popoběhne blíž. Nikoho neodhalí. A divím se, že ho nevidí ta věž. OK, protože já vím, že to funguje radiálně, že to je jako kruhový objevovací dohled té věže, ale i tak bych čekal, že Black Wolf bude přibližně na stejný úrovni jako Dionysos. Možná to bude vyloženě o jedno políčko. OK, tady už by tě viděla. Tady ne. Tady ne. OK, je to jedno dvě políčka, no. Dobře, no. Tam se rozpadají stromy. Proč ne? OK. Přesně proto ti Pekorová dávala bojový protokol. No tak se ukáž, no. To byla tvoje akce, jo, že jsi neudělal vůbec nic. Upřímně docela mood.
Upřímně se v tom docela vidím, chlape. Blab? Je pravda, teď jsem si uvědomil, půl vteřiny po tom, co jí Kate zabila, tak jsem si uvědomil, že Pekerova jí mohla ovládnout a mohli jsme ji použít k tomu, aby jsme viděli, co je před náma. Jo, ale tak holte, to jaký to je, no. Hleme se! No to je zase kupa sráček. Tak jednotko, kdo z vás má ten Mimic Beacon, co? Kdo pak z vás má ten Mimic Beacon? No to se na to podívejme, to jsou mě věci. Hele, nejsou náhodou tohle už tři mise po sobě, kde máme sektopod? A jenom, že poněkud nehorázný svinstvo, jo, jen tak mezi náma. OK. Pamatujeme na to, že ten Mimic Beacon... Že ten Mimic Beacon funguje jenom do té doby, kdy prostě ho nerozstřílej a většinou vydrží tak dvě rány. Sektopod sám o sobě, pokud se nepletu, tak může střílet třikrát. Což je děsivý. OK, sorry, Zová. To, že tady ta kravina nemá krytí z téhle strany, je takový peklo. Jako, vy půjdete se mnou, jako není to ideální pozice, ale nežijeme v ideálním světě. OK. OK. To se mě poněkud zamlouvá, popravdě, hele. Ideální by bylo, kdybyste schodila tu střechu i s tou blbou věží. Druhá ideální možnost by byla, kdyby Pekerová prostě tu věž heknula. Jenže Pekerová je tak daleko a žádný krytí před náma. To je spíš něco, co proběhne příští tah. Pekerová, vy musíte jít sem, vy musíte být ready příští tah, OK? Definitivně, ty musíš jít z cesty. A uděláme to sekerou, dobře? To je 608, to znamená sekera tě zabije, je to 100%. Pápa. Blup. OK, nemusíš se předvádět Black Wolfa s těma kritikálama. Já vím, že ty to dokážeš. Chceme tady intervenci. Jako dezorientuješ ty nepřátelé, což je pro nás dobrý. Na druhou stranu, nevím, jestli to není něco, co chceme na vyvolenýho pitomce. Mrazivou ne, mraze... OK, budeme muset pak jít na Google a zjistit, jestli mrazivá bomba funguje na vyvolený. Myslím, že už jsme to googlili, ale nejsem si jistý. Jako tady to flashbangne pitomce, ale se sektopodem to neudělá nic. OK, štítař je špatný. OK, beru zpátky. OK. OK, nepotřebuju, mrazíme štítaře, protože nepotřebuju, aby měl ten sektopod ještě víc zdravý. Ne, když tady s tím máme toho vyvoleného zpratka, jo? A Dionysos z něj bude už dibovat, pokud se mu to... Když jako 43 versus 100, jo? Jako zase buďme upřímní. OK, ti, co mají na té pušce, tu šanci na okamžitý zabití, kdyby se aktivovala na sektopod, tak by to bylo absolutně šílený. OK, let's go, Kate. Ty máš průraznou pistoli? Sakra! Škoda! Protože tvoje pistole by přišla přes to brnění. Mimic Beacon, pane Sektopod, já si myslím. OK, jsem rád, že... 10. Že Mimic Beacon žere střely od toho Sektopoda, ne od té věže. Protože pokud jeden z nich má stříle na naše jednotky, prosím, ať to je ta věž a ne ten Sektopod, OK? Rip. Rip. OK, to mě zase tak nevadí popravdě, to je v pořádku. 3 zase? OK. Ty mají málo zdraví, s tím si nelámu hlavu. Ty když nás trefí, tak to bude kolik? 4-5 bodů zranění? Můžou táhnout tenhle tah? Můžou dělat něco, vypadá to, že ale neútočí tenhle tah. Mají průjem a hejbou se. To mě taky dost připomíná mě. Pekerová, vole. Ženská. Poslouchejte. Fail safe, kde je? Teďka. 57. Vy nevidíte tu věž, ženská, vole, Kristovanoho. Pekerová. Já jsem chtěl hacknout tu věž. Tak tím pádem hackneme kulový. OK.
9. 6. Tohle dezorientuje, ale... Bojový protokol udělá víc. Ale nedezorientuje... Neprovede dezorientaci robotických jednotek. Ale půjde to skrz brnění, což je hodně solidní. Když bychom to zkombinovali s váma, ženská, tak myslím, že bychom se poněkud čvaktali. Protože všechno, co uděláte, vy půjde taky skrz to brnění. Co se vaší hlavní pušky týče. Možná i ty brokovnice, ale tam si tím nejsem úplně jistý. Hlavně prosím, nemiňte těch 91, jo, to bude problém. Hlavně pro vás to bude problém, jo, protože to si mě pak nepřejte. Okej. Bojový protokol. Ten je skvělý taky kvůli tomu, že zabere jenom jednu akci, takže kdybychom chtěli, tak ještě k tomu ten granát můžeme přihodit. A upřímně to nezní jako ta nejhorší volba. Okej. Jo, vy už nemáte akci, protože failsafe stojí jednu akci. Ta jedna věc, na kterou pořád a dokola na ní zapomínám. Ten štítař přežije, což znamená, že kdybychom mohli, což jakože můžeme, tak bychom se chtěli zbavit toho sektopodu. Kate, tvoje pistole ignoruje brnění, kolik? Se tady nepodívám asi, viď? A? Rozhodně to bude víc než 2, teď je otázka, vyplatí se nám víc střílet z pistole? Protože to je 4 až 7. A tam to můžeme počítat bez brnění, když to z pušky musíme odečíst 2, kvůli 2 kusům brnění. 6 až 8. Okej. Okay. Přemýšlím, jestli ten druhý Mimic Beacon by nebyla dobrá volba. Ale uděláme to takhle, dobře? Uděláme to takhle, protože ten sektopod musí jít pryč, okej? Okay? Ten sektopod musí jít z domu. Hey, let's go! Pěkný kritikál. OK, proti tomu vůbec nic nemám. To znamená, další rána ho zabije. Máme 4 lidi. 3 z nich se budou muset zbavit těch přízračných idiotů. To bude Black Wolf, to bude Dionysos a to budete vy. Vy nemůžete. Vy můžete potlačovat, OK. Vy můžete ale potlačit zónu. Máte krycí palbu, ženská? Protože vypadá to, že ne, co? Protože krycí palbu, kdybyste měla, tak vaše hlídka se aktivuje, i když oni budou útočit, nejenom když se budou hýbat. Ale ono to vypadá, že aspoň některý z nich by se mohli pokusit pohnout. Včetně toho štítaře, tohle není špatný. Kdybychom to dali takhle, OK, to není špatný. Proti tomu popravdě nic nemám. OK, protože už jenom to, že jsou potlačený, když se to potlačení nespustí, znamená, že jsou debuffnutý a mají menší šanci na zásah a to platí i o té věži, i o tomhle pitomci a o těch 3 idiotech. Fajn. Vy. 92. Kdyby náhodou... OK, zase nepotřeba, abyste se zničila vlastní krytí, OK? Kdyby náhodou některý z nich šli pro vás. Nevím, proč by to dělali, ale XCOM je nevyzpytatelná hra. A teď, prosím vás, Suarezová, Hej, OK, teď se někam dostáváme. Hej, Suarezová, trefíte těch 92, že jo? Hej, Suarezová, trefíte těch 100%, že jo? Toto byste... Kde berete 12 až 14? Vy máte něco proti těm robotům, co? Možná bychom tu průraznou munici měli dávat vám spíš. Ale trefíte těch 100%, že jo? No, já si myslím, no. Ona jako... Pekorová a Black Wolf nemají krytí. Pekorová, vy jste možná mrtvá. Dionysos na vás hodí... Dionysos na vás hodí kouřák, OK? To jsem úplně nečekal. Kdo by to byl čekal, že ten 200-tunový sektopod ho vyletí takhle do luftu, co? OK. Zároveň. My je necháme v tom... Vole, Pekorová, přežijte.
My je necháme v tomhle svinstvu. A... budou se tam mít hej. OK, to je moje taktika. OK. Intervence. Vy nejdřív nabijte, Dionysusy. A potom intervence. Což znamená, že jeho lítka se spustí, ať už udělají cokoliv, ať už útočí nebo se hejbou. A doufejme, že postřílí dřív, než udělá něco Pekorovi. Zároveň tobě bude končit mrazivý granát. To znamená, Black Wolf, sem. Já nemůžu věřit, že Pekorová nemohla hacknout tu věž, bože. Jako ona mohla 57% vypnout ten zektopod, jo, na chvilku. A to bych klidně byl ochotný zkusit, ale problém je, že kdyby žil ten štítář, tak on mu navýší zdraví. A sektopod je ta poslední jednotka, co potřebuje navýšený zdraví, co si budeme povídat, jo. Ten ho má jako víc než dost. OK. Dobře, to by končil. To by končil nesmysl, ale tak seš dezorientovan. OK! Pistolí za 9! Ježíš, on bude štítovat ty zombíky! Ty seš takovej kretén, chlape! Ale no tak! Protože víte, co to znamená? Ha? OK. Já jsem si říkal, že ti naskočilo na chvilku plný zdraví z nějakého vtipného důvodu. To znamená, že Dionysos jeho mega gigačet hlídkou nebude schopný postřílet tady ty pitomce. Já nevím, jestli on má tu šanci na instantní zabití, to je to. Pekorová, držte se. OK. Jaký spouštění sebedestrukce? Musela jste zrovna teď minout 86? Jste normální? Vole. OK. Dionysos taky bude pálit, ne? Proč pálí to po Dionysos? Tak jste normální ženská. OK. Magoři. Všichni jste magoři. Celá tahle jednotka se skládá z absolutních švilek magorů. Jsem si tím jistý, OK? Nemluv na mě. Přeprogramování. Ano, render kontrole, nebo co jsi říkal, sám bych to líp neřekl upřímně. Nikdo nedokáže naši aktuální situaci zhodnotit lepšíma slovama. Takhle jdu vtipně. Vole. A tak aspoň má jeden bod zdraví, aspoň bude lehký se jí zbavit, no ne? Jsem jí chtěl ovládnout, protože to je další cíl, na který nepřátelé potom musí utratit jako tah, no. To, že jsem chtěl, neznamenalo, že mě to XCOM bude tolerovat, že jo? 82 na věž, Dionysosi, je vaše, mohl byste pistolí? 70. Jako pro ušetření munice nejsem ochotnej obětovat 12%. Kor, když ty se asi hýbat nebudeš. A tím pádem si stejně můžeš nabít. Kate. OK, nabití zadarmo, prosím. A teďka, ukaž se. OK, tady nám lítá nějaký pěkný procenta. Hmm. 72 na věž. Pekorová. Jo, vy už kulový, OK. OK. Chtěl jsem jí hold pro nás, ale co se dá dělat? Se mi líbí, jak máme pořád aktivní tu kravinu, která může způsobit, že máme náhodnou šanci získat na začátku mise jednoho přátelského Arwen vojáka. A ani jednou se to neaktivovalo, kromě jedné mise. Máme to polovinu kampaně, aktivovalo se to jednou. To je takový scam. To je vyloženě podraz a podvod a krádej za bílýho dne. Hostile terminated, oj, I'm British. Může to být Dionysos, proč ne? OK. On pořád exploduje i... já ho nesnáším, bože. Kate. Protože samozřejmě, když přijde ten štítonož, tak ti dva jsou bez skrytí. Což znamená, že v ideálním případě by neměl přežít ten štítonož. A Black Wolf je ten člověk, kdo se ujistí, že ten štítonož nepřežije, OK? A udělá blab. A on přeletí, no OK. Nepřiletí přes tu zítku, ale udělá pěkný salto. A víte co, to jsem ochotný přijmout. No, tak se ukáž, no.
Ale co nesnášíš, výbušniny, viď? Okej, okej? Třetino zdraví v hajzlu, kamaráde! Co to je mezihvězdnej cho... Co to je šogun? Jo, tak ty seš teda protivný bastard, viď? A kamaráde, to se na tebe podívejme, kdo je tady protivný bastard, viď? Ty seš protivný bastard! Okej. Okay. O čem to mluvíš? Prosím, o... Sto sedm! Okej, okay, co to pro nás znamená? Strašný pokles vůle, dobře. Znamená to, granát nebude stát akci. O to nám jde, protože podívejte se na to. Dokážeš tyhle dva idioty zasáhnout oba? Když ne, i ten jeden pomůže, ale oba by byly lepší z očividného důvodu. Ale to zasáhne toho nahoře, ne? Okej, tohle zasáhne oba, že jo? Vole, můžou ty uhly být ještě horší. Okej, jsem se poněkud jistý, že tady to zasáhne oba, takže jen do toho Black Wolf. No, tak se mi to líbí. Bohužel nemáš run and gun. Takže... Kate, vidíš na pitomce? Ten squadside je tak dobrý. To, že vidíš přes celou mapu, je šílený. Okej. On se teďka teleportuje, snad na lepší místo. Hej! Hej, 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 tohle není špatný! Okej, okay, tohle není špatný. Jsou tady ty debilní kopytníci. Ale tohle není špatný. Okej. Okay. Buď to se teleportuj pryč, nebo se teleportuj někam, kde tě dokážeme... Ty blbý idiota, se teleportovalo o jedno políčko. Vole. Nadřazená mimozemská rasa, nadřazená mimozemská rasa, vážení. 20, ok. Oslepovací protokol. Oni jsou oslepený, ale nebudou věčně. Upřímně, pomocný protokol na Black Wolfa by nebyl úplně od věci. Vzhledem k tomu, v jaký situaci se nachází. Jo, to si myslím, že je dobrá volba. Vy dvě slečny jste tam taky poněkud zraněný, co? Venka snutá, vy půjdete sem. Vy totiž máte ten granát. Ten vyvolený idiot nemá rád granáty. Vy to tam nedohodíte, ale to nevadí. Se připravíme na další tah. Dionysos taky blíž. Suarezová, vy kdybyste na toho vyvoleného tratla dostala ten granát. Vy se ho oběhnete. Vy se ho totiž oběhnete, ok? Zároveň se schovaná tak, že nikdo na vás nevidí. A ženská, vy máte málo zdraví, vy jste přikrčená, ok? Potlačit? Proč ne? Držme ho na místě. Protože on aktuálně je flanknutý Black Wolfem, takže mu se tam nebude chtít zůstat. On ideálně bude chtít z toho místa co nejrychleji vyběhnout a snad ho chytneme v té hlídce. OK, kulový? OK, kulový! Takže toliko k mýmu plánu, chytnout do hlídce. Furt je dezorientovaný, takže by to snad nemělo bolet, no, ale nelíbí se mě to. Lítka mě vůbec nevadí, protože máme bleskový reflexy. Suarezová. Je on spawné dalšího idiota, okej, okay, to mě je úplně ukradený. Je on spawné další idiot, je okej, okay, to mě je vyloženě nebo víceméně taky ukradený, ale nelíbí se mě to za stolik. Když zůstaneš kde seš, Black Wolf by se měl být o tebe schopný postarat. Okej. Okay. Ha, proč jste fialový? Proč naši jednotky míjí všechny hlídky? Vy jste ji předtím byli... Ne. Protože ty, co se stalo teďka... Ne, tady ty mají normální barvu. Já vím, zatahuju do toho zase barvu, ale ono to je docela relevantní. OK. Přál bych si vyběhnout tu hlídku, prosím.
Pěkných 0%. Já doufám, že minimálně ty duchovní zmize, jo, hnedka co ho zabijeme. My nemůžeme, my na ně můžeme útočit, až zabijeme ty duchovní idioty, bože, ok. Změna plánu. Protože nemáme moc na výběr. To je XCOM, co? Jseš duchovní idiot? Přízračný kopytník, ok, Kate. 71. Zbav nás ho, prosím tě. Ok. Kde je ten druhej? Ani na mě nemluv. Ani nevím, že existuješ. Dole. To není špatný, to je dobrá pozice pro vás, ženská. Ano, Bachen. Taky to byl můj oblíbený skladatel, nebojte se. Shodneme se. OK. To by nám mělo zpřístupnit trotla, že jo? Ha? Ježíš, kolik těch přízračných dementů tady ještě máš? Nebo prostě tenhle tak seš nesmrtelný? Protože to je kravina, nelíbí se mě to. Umři. Tak jako pokud je nesmrtelný a nemůžeme na ní střílet, tak pojďme aspoň vyčistit tenhle bordel, co je tady, jo. Není to ideální, je to jaký to je. Ten v té věži se mně nelíbí ani trošku. OK. Oslepovací protokol zní dobře. On je oslepený, ale myslím, že zrovna tenhle tak mu to končí, takže pojďme mu to obnovit, jo? Přece jenom čím nižší šance, tím lepší pro nás. A to vám nechá ještě jednu akci, OK. Možná hlídku? 13%, OK, viděl bych to na hlídku. Co s váma dvěma, co? Kéž by Dionysos mohl nahoru. Upřímně, Dionysos může nahoru. Jenom nemůže nic dělat tenhle tah. Ano, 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 Jolly Cooperation, sám bych to líp neřekl. OK, absolutně mě to nevadí. Jo, on tady je ještě jeden pitomec, tak proto! Tak proto potom trotlovi nemůžeme, mezi tím, co on si tam sedí v těch jeho prdech a regeneruje se tam zdraví, OK! Vole, já, vy idioti, poslouchejte, já vám to schodím na hlavu. Corezová vám to schodí na hlavu všechno. OK. Dobře ti tak, ty tupče. Znamená to, že tupec je už teďka tupovatelný? OK, tupec je tupovatelný. 68? Proč stojíš na tom zábradlí? OK, to je docela lehký gadget move. Jednou nohou na zábradlí, jednou na žebříko, docela mu závidím. Tak, Wolfe! Wolfe! Já nevím, jestli tuhle hru miluju, nebo ji absolutně nenávidím. Protože moje odpověď se mění ze dne na den, jo. Jako klidně si po mně střílej tou hlídkou, ty trotle. A doufám, že jsi to užil, doufám, že ti to za to stálo. Nezabij prosím tě příští tak s Orezovou. OK, je docela spoiler, co se týče toho poškození. No, tak se někam teleportuj, no, tak zase vypadni. OK, nezabij prosím tě příští tak s Orezovou, protože budeme mít problém. Kate, myslíš, že bys mohla? Kate, je to 93%, zachráníš tím Suarezovou, prosím. Zachraň svoji spolubojovnici. To je ono, děkuju. Hold vím, na koho je v té skladře spolech, že jo, venka tesovaná, vole. Takhle zmrvit první výstřel z mise. Tady někdo bude čistit záchody, Bradfordovým kartáčkem. Okej. Okay. Padesátři? Proč ne? Proto no. Co na to říct no, proto. Sorezova. Prosím takhle, jo. Pekorová u vás to taky není úplně dobrý, co? Mohli bysme ho potlačit. Vy byste taky mohla zalíst, hele. OK, je dobře, že jste zalezla, pak jste byla zvolený cíl.
Je mu to tam... Já jsem ti říkal, že s tebou schodím celou tu věž. Pitomče blbej. Idiote. Sorezva. Nabijete zadarmo. Dáte charge. Nacpete mu tu hlavu až do chřtánu. A budete držet tu spoušť, dokud budete mít náboje v zásobníku, OK? A budete u toho klouzat jako Michael Jackson, OK? Ha? To bylo všechno? Jo, vy vystřelíte jenom jednou, že jo, ne? Celý zásobník, OK. Hey, Black Wolf, můžeš to prosím tě vyřešit? Bylo by to? Dík. Tak to má být? A tak nějakou formu pomsty Suarezová měla, to je důležitý, no ne? Dionyzo, sebere dobroty. Blab. A bude doufat, že se s ním ta podlaha... OK. Budeme doufat, že se s ním ta podlaha nepropadne, jak tak na to koukám. Kdo může, ten nabíj, OK? Protože jsem si jistý, že hnedka po tom, co uděláme ten hlavní úkol, tak přijdu nějaký posily, protože XCOM je parkanda, ta hra mě nenávidí. OK. Všichni nabíjej, dobře? Úplně všichni. I pokud máte plný zásobník, tak ho prostě vyhodíte na zem. Ať Bradford musí účtovat a objednávat nový zboží, OK? Ať si taky zaslouží svůj plat. OK, všichni máte nabito? Tím pádem, Dionysos, můžeš. Chceme se naskládat nějak poblíž. Protože já nevím, jak moc rychle budeme muset evakuovat. A hlavně nevím, kam budeme evakuovat. Tak by bylo fajn, kdybychom všichni k tomu evakuačnímu bodu ušli aspoň ze stejného spotu. Ještě než to aktivujeme, tak Dionysos vás může všechny povyléčit. OK. No, můžete hlídkovat. Ha, to by se Počkej, to by se tady tak krav... Ty to nemáš jenom jednou zatah, to by se to nabíjí. To je šílený. Není to šílený, mně to přijde šílený. OK, tak či onak, prosím tě. OK. A... Ono se to nabíjí, co? Žádný, aha, tak počkej. Tak ona doběhne k tobě, OK? A k Zorezo a pár krůčků, prosím. Jsem si říkal, ha, lékárničky je potřeba nabít? OK. Ak se mě to líbí, plný zdraví, tak to má být. Já myslím, že když je člověk vyléčí během mise, že jim to potom zkrátí, jak dlouho po té misi se mají zotavovat. Kate, ty můžeš sem, ať máš rovnou případně vyvýšenou. Protože tam je nějaký perk pro Dionysuse, že během letu zpátky z mise může použít zbývající lékárničky na vyléčení vojáků. A nedovedu si představit, proč by ten perk existoval, kdyby to nebylo kvůli tomu, že to může zkrátit tu dobu, kterou budou vojáci zranění potom ještě po misi. Je možný, že se pletu? Nemyslím, že se pletu. OK, tak to je tahle evakuace, kde nemusíme na žádný bod, kde si ho určíme sami. Paráda. To je ta nejlepší forma evakuace, o co si budeme povídat. Kate. Suarezová. Pekorová. Veneta kekakokasovaná. Black Wolf. Dionysos. Všichni? Je nás šest? Bylo nás šest? A můžeme hodit Mimic Beacon jen tak ze strany, aby to bylo vtipný, OK? A jdem domů. Jo no. Tohle teda bude sranda a potom na tým si proti tomu vyvolenému idiotovi. Až se tam budou normálně spawnovat ty nepřátelé, jak se tomu děje, tak během těch misí. A ještě k tomu on bude spawnovat další jednotky. Normálně my tam vezmeme 6 granátomečíků. A když on tolik nesnáší ty granátomety, tak ho prostě zgranátujeme. Na tu misi bude muset jít taky ta Cunninghamová. Protože on nesnáší... Cool pozadí. On nesnáší... Ženská, za to, jak jste minula první misi, si nezasloužíte takovou vítěznou pózu, OK? No, i když vaše emoce je docela vypovídající, ne, že ne, jo. Protože on nesnáší templáře. A tam jakýkoliv benefit se nám hodí. Upřímně. OK, poslouchejte. Cunninghamová. OK. My kolem ní oblepíme dynamit. A ona bude sebevražený atentátník, jako v Talibánu. A prostě naběhne na toho vyvoleného idiota. A zkombinují se ty výbušniny společně s těma templářema. A prostě ho vodila. To je můj oficiální plán, OK?
Hej, vítej to doma. Tak se mě to líbí. Uvidíme, jak dlouho budu mimo, no. Myslím, dvě slečny jsou zraněný, že jo? Zase holčičí skvadra, téměř celá. OK. 6 dnů to není problém. Vy už jste všichni plukovníci? Ne. Vy jste major, vy jste kapitán. OK. 23 misí. 122 zabití, to je šílený. OK. OK. Dobře, tak se mě to líbí. Zase jsme trošku šlápli na paty adventu. Což znamená, že máme prostor, máme to mnohem klidnější teďka. Myslím, že jako 5 čárek adventu není vůbec špatný. To znamená, hnedka jak to začne trošku víc stoupat do nebezpečné míry, tak máme přístupnou další Black Site, jo. To je důležitý, i když na ní nepůjdeme rovnou, tak je dostupná, ať můžeme prostě snížit tu míru toho avataru. Hele, když... OK, tady pod tím jsou dvě tečky. Když se podíváte přímo pod tady tu ikonku. Jo, tady jsou dvě tečky. Tady je jedna. Netuším proč, teď jsem si toho všimnul, ale je to jedno. A upřímně, i když mě to řeknete, tak na to do příští epizody zapomenu. Tak či onak, Sebranko, já vám děkuji za pozornost. My jsme mohli najít černý trh, co? Ale to až příště. Protože Intelu máme hodně, OK, příště nejspíš najdeme černý trh. Tak či onak, děkuji za pozornost u další úspěšný mise. Slzy, jaký to byly, neutuchající slzy, nebo jak se to jmenovalo, naštěstí to tak nedopadlo, ale kdo ví, když jsem viděl, co dokáže ten vyvolený trotl, nebudu říkat, že mám obavy, protože to bych říkal pravdu, ale budu předstírat, že jsem drsňák a že se ho nebojím a že mu nakoupu zadek. Tak či onak, mějte se pěkně, pa.